Dámy a pánové, vítám vás zpět u dalšího dílu v dalším pokračování Uncharted Last Legacy. Jdeme pokračovat v pátrání po všech těch artefaktech, symbolech a v naší misi, hlavně po tom klu, to je Ganeshi. A dím, ty jsi zase předu tady jako předu jako napřed nějak. Ty víš, kudy jako nějaká zkratka, jo? Aha, dobře. Výborně, holka. Oh, this is open now. Oho, haha, no takhle, dobře. A je předtím opravdu otevřeno nebylo. Tak, tady si jumpnem. Patrně samozřejmě. A la Indiana Jones. Bahníčko trošku. No a zase naše autíčko milovaný. A jaka ty artefaktíky hlavně chceme taky. Takže startujeme. Dokážeme to tady prorazit a spadnout dolů? Ne, nedokážeme, škoda. Moje jízda, ale prasák, to bohužel nefunguje. Ani tady. A myslím, že ani tady nebude, dobře. Takže tentokrát vezme opravdu takhle ze smuku. Tamhle by to mohlo být nahoře. Výborně, jsme to vyřešili opravdu po stylu maximálně výbušnin. Tak, odtud to vás střílíš, ty parkante, někde do tamhle tut. Tak jde blízkosti ty kokoté. A vy se zabít, ne? Já myslím, že jsou tady nějaký dálky a ono takové z blízkosti bezprostřední, nebo po nás tady střílí. By ho musel rovnou oddělat. Tak, tady určitě bude nějaký ten artefakt check. Jo. Žádný granátky, no sakra, škoda. Ale tak přesně na tomhle místě jsem tady čekal, že tady nalezu trofej. Ale ne, prostě ne. Lukaši ukazuje tam. Chápu. Tam už jsme byli. Ale tady jsme a tady musí být ještě to, co hledáme. Třeba tady. That's a good sign. Literally. Shit, nothing here. They must have beaten me to it. Tak to se mi nelíbí. Takže hledáme. Co třeba tady?
To je to, co chceme. To je to, co chceme. Takže jako Nadine, měli bychom ti poděkovat. Rozhodně jo. Tamhle nahoru by se hodilo dostat. Páč, tam by mohlo být něco, co potřebujeme. Ale mělo by to být za náma. Zvláštní. Že by tamhle, dole, vypadá to, že jo. Uvidíme, zdali mám pravdu. Kam ukazuješ? A slon? Tak přímo na něm by to mohlo být. Tak ještě jednou. Teď přímo stojím na tom místě. No proto. Aha, pozor, to ještě nemáme. Takže one more time, repete, opravdu ne. Moment, moment, moment. A to je fotka. To máme fotečku, ale my potřebujeme najít ještě, jo jasně, ano. Když mi ukáže tohle, já se chci teďka podívat na to, kde tady někde, oh, to je ono. Dámy a pánové, máme další artefakt. Takže skvělé, kolikže nám toho chybí? Jeden, jeden, jeden. Dobře, chci mapu. Jo, opravdu to vypadá, že už nám chybí jenom pouze jeden. Pouze jeden jediný. Teď je otázka, jestli se k němu budeme dostat jednoduše, nebo ne. Výborně, výborně, vynikající práce. Tak pojď na dýn. About farting over the tusk. Everyone's wanted to lay claim to it, to this land. Viroth thought we were just going on a treasure hunt. We are? Let men like Asav fight over it. It's none of our concern. Farting wars was my concern for a time. Good point. But you did it for the cash. Usually. What about when you worked for Asav? Definitely a cash grab. Hardly worth the trouble. Ouch. Why do it then? Needed to establish my rep, eh?
Figured I'd start with the worst of the bunch. Nowhere to go but up after that. Zřejmě se budeme muset dostat ještě tamhle na to, abychom se dostali k tomu, co potřebujeme. Beautiful out here. Is this your first visit to India? Yeah. Not a lot of perks in this line of work, but travel is definitely one of them. Where have you been? Where haven't I been? Whichever question works for you. Well, I haven't been to the States. Really? Yeah, well, the stuff I'm looking for is usually old, right? The US was only founded a couple of hundred years ago. True. What about you? Where do you want to go? Iceland. Nice choice. Beautiful there. Well, it's quiet. I'm spoiled. And I want to see those northern lights. Oh, okay. Yeah, that's on the bucket list. You should go when we're done here. Someday. Have other things to attend to first. I'm just gonna take a look around. Yeah, I'll keep an eye out. No tak, kudy se tam dostaneme? O, my jsme úplně jinde, aha, tak to jo, tak to, pardon. Takže přímo rovně bychom měli jet. Zvláštní. Nevím, že by tam teda bylo něco, co se by se tam mohlo nacházet v tom místě. Jsou tohle tak náhodou, ty vodopády, ze kterých jsme předtím spadli. No jasně, že jsou. Takže kde pak se nachází to, co my chceme? Aha, takže musíme maličko doprava. Tyhle rozvalenky vypadají slibně. Jo. Aha. To je co tam vylíst, sakra. Tamhle vidím, jako, že se tam můžu chytit provazem, ale nemůžu tam hodit z neznámýho důvodu. Prostě mě to nenechá. Dobře, takže to kousíme, kousíček ubědeme a určitě to je tohle, ale to místo. A rozhodně mi říkejte, že ne. Ale jak se tam dostat? I'm just gonna take a look around. All right, bye for now. No ano, prostě je to tam, ale otázkou zní stále jedna věc, jak se tam dostat. I'm just gonna take a look around. Že bychom se tam měli dostat z druhé strany, přeskákat to tam a že bychom konečně něco našli. Jasně, okay. Na to taky koukneme. Přesně tak, jdeme na to. Takže dámy a pánové, jak jsem právě ještě naprosto se přesvědčil, tak jakmile najdete tuhle tu sochu, tak tam víte, že tam začít, tam je někde kudy začít pátrat po tom artefaktu. Kudy vede ta cestička přesně k němu. Tady si určitě budeme muset zalanařit. Hopla. Jump. A jdeme na to. Woohoo.
Jasně, hopla. Jo. A jsem tady. Jo, super. Tady bych musel ještě granátek. Ha, přesně, Tarzan. Ještě, že ho máme. No to, co hledáme, to tu máme. A voilà, heureka. A jak to paráda, takže já myslím, dámy a pánové, že my teďka hezky půjdeme na zpátek k tomu, kde je ten náramek nějaké té královny či princezny a půjdeme si ho hezky vzít na ruku, jelikož nám bude rozhodně slušet. A tady budou určitě granáty. Ne, já prostě chci ty granáty, tam budou určitě granáty, nebo něco tam bude, ale sakra. Tak kde pak bylo tady? Tam ještě jednou rychle vyskáču, vylezu, protože tam určitě bude ještě něco, co se nám tam bude hodit. Nějaký ten granát, nebo třeba ještě něco tajnějšího, protože když tam byl tak hezky zkovaný, i když si myslím, že tam spíš byl nějaký granát, protože aby se tam dalo dostat. Opatrně, hopla, tak, výborně. Takže jenom granáty. Dobře, není tady žádný pokládek nějaký mezi tím, takže OK, jdeme dolů. Hop, jump, no jdeme na to. No, absolutně teďka nevím, co jsme to narazili, ale dobře. A ještě kousíček a budeme tam. A jdeme vyrazit těm opičkám. Jo, symbol, přesně symbol tady tohoto. A
Tak co, opičky, nehlídáte tam náhodou ten kel toho Gandéši, koho hledáme. Tak a dáme tam všechno. Hopla, hopla, hopla. I'll fetch a pretty penny back home, if I don't keep it. Now what? Let's go see. Maybe there'll be something for you. Ale výborně! Tak to se nám bude rozhodně hodit, takže rezonuje v blízkosti pokladů. Ahoho, to je úplně skvělý. Tak, to je výborný. A tady dva poklady určitě jsou u opiček. Hey, look who's here. Grey Langley. Huh? They're Grey Langleys. You're adorable. Shut up. Oh, and now you're blushing. Nazdar, opičky. Tak, poklad. Poklad, poklad, samý poklad. Nádherná práce. The Grey Langurs. Look the way their faces are wrinkled. Oh, Kate! That was amazing. Sorry, guys. Didn't bring any bananas with me. Actually, monkeys don't really eat bananas. Oh, come on. Really? I mean, they can, but they don't in the wild. They mostly stick to bugs, nuts, and leaves. Besides, bananas are too sugary. My illusions are shattered. Next thing you're going to tell me there's no Easter Bunny. Oh no, it's absolutely real. Ha, to bylo pěkný. Ty dvě se hledali, jak se našli. No, každopádně bychom se taky měli dostat nějak zpátky, ne? Protože to je všechno, co jsme tu mohli objevit. Takže super, super, krásná práce, skvělá práce, ten náramek se nám rozhodně bude hodit. Ten peč žávat ani náhodou nebudeme. Takže dámy a pánové, tímto jsme získali ten artefakt. A teď se vydáme pokračování naše hlavní mise. Night Kel. Hop sasa, hej sasa, auto jsme tady, jdeme dál. Takže kam se potřebujeme teďka dostat? Teď se potřebujeme dostat ještě tamhle dolů. Jo, to jsem teda mohl vzít jako sakryš už předtím, no nevadí, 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 vůbec nevadí. Jdeme na to. You and Nathan Drake. Professional relationship? Mostly professional. Oh God. How? How? Hey, you're not one to talk about questionable choices, mate. A Saab? And that other one, the trust fund brat? They weren't a choice, they were means to an end. But Drake? He wasn't so bad. I mean, she just thinks he's so clever. Oh, he's incredibly irritating, impossibly so, but he's charming in his own way. And it was fun, while it lasted. That's all one can ask for, I suppose. But I have to ask, did you two take turns talking, or did you just talk over each other? Tak tohle bylo dobrý. Takže pádně ukneme, kde jsme. Pak jsem se tak trošku ztratil. Už Maria. A to nějak nemůžu nás najít.
Buď to se dívám úplně jiným směrem, než jako, že jsme kam jsem plánoval, že pojedem. A nebo nás tam prostě opravdu nevidím. Opla, je, yeah. Hehe, koukneme se tady na to. No vydá. Ano, nemáme to ale krásný záběry. A jsou ty parchanti. Jo, na tu lotičku jsme zapmenou, musíme koupit tu pizzu potom. No a teď vážně, když je na té mapě jsem. Aha, úplně někde, samozřejmě jinde, než jsem chtěl být. A to mi neříkej, že nevěde takový malý potůček. Ne, doufám hlavně, že teď jdu správným směrem, to bych se měl radši přesvědčit. Takže tada, jo, pojedeme tady tímhle potůčkem, nepotůčkem, pak někam zahnem a budeme skoro doma. Prasácké jízdní schopnosti jsou opravdu maximálně prasácké. Takže my se máme dostat někam tamhle. Tak tady jsme ještě nebyli. Ale je to tu krásný. Ale řekl bych, že se blížíme správným směrem. No ano, jsme tady naprosto správným směrem. Ovšem, kudy teďka povede cesta dál? Jak se na to tak dívám, tak je to hodně dobrá otázka. Ke který nebude tak jednoznačná odpověď. Tak co, kudy tudy vede cestička? Že bychom něco našli, jo, teda. Kromě rozmáceného auta. Tak tady asi budeme muset zaparkovat. A já jsem nechtěl to auto sem líst, tam byla sama. Ale... Hoho, výborně. Ten nádherný vodopád a kazí to tady ovšem samozřejmě tyhle ty parchanti. Jo, oni už nám otevřeli, aha. Tak se jim zaparkujeme líp auto. Ganesh's trident. Spotted this on the tower too. Ganesh, remover of obstacles. He's a good one to know. You pray to him when you start something new, or need to clear your mind of doubts and worry. Oh, remover of obstacles. Exactly. But why the elephant's head? Ah, well, his father Shiva gave it to him. How thoughtful.
after Shiva chopped off his human head. Oh. Yeah, we've been there, all of us, am I right? Safra, to je trochu komplikované. No telling how many men are in there. You ready? Guess we'll find out. Tak, kde pak jsou ty pohromáci? They're all in here. I've got your back. Let's just keep this quiet as long as we can. Pojďme na to hezky na tajňáčka. Já jsem chtěl na něj skočit z vrchu. Ty troubko. O, to vůbec nikdo ti tam nelámal. Nikdo tam nelámal vás vlastně nějakýmu týmu spojencu, že? A krásná práce. Hezky někoho taky oddělej. A myslím si, že všechnu práci musím udělat já. Ale ne. To asi neměl dělat teda. Dobře, tak já už vím, že jako příště to dělat nebudu. Ne, já už to dělat opravdu příště nebudu. O, tohle se bude. O, tamhle odstřelovat, fančí. A ještě jeden. Musíme se trošku zdekovat, přeskupit, přemístit, jo! Musím spletlouvat ani, já si spletlouvat ani, sorry. Rychle, přeskupit! Kurňa Rosová, kam jdeš? Říkám ti přeskupit. Sniper se mě ale ani trošku nelíbí. Nasar si. Ale co je, sakra? Holka, občas se tam zasekáváš, to je úplně nepěkně. Tak jen pojď, to je ono. Výborně. Tak je pak někdo další. Ale, zase nějaký fontánky, jo. Že jsou někde dál. Je další slonéček. Tak bude asi hodně spousta.
už vás vidím, jeho vátka. Aha, snajpříček. Ale jste tak nepěkně otočený jako směrem ke mně, což se mi absolutně nelíbí. A no tak, tak už běte ještě někam do háje. Jak se jim nechce. Oh. To je ono, to je ono. Doufám, že se rozsouvá postará od toho druhého. On tak není, on někam zmizel. Jako rozsouvá, to se nemůžeš postarat od toho druhého, jo? Snad děláš prdel. Ale to se nebudu čekat, až na mě zaútočí. Posajem. Ještě nebyl poslední. A co pak to tu máme? Hoho, pěkně. Tak co, budou to fontánky? Nemusíme tady třeba ještě zatlačit nebo něco, ne? No, dobře. A máme s tím točit, anebo nemáme s tím točit? Máme. OK, takže jdeme. Jdeme na to. Pár jsme jich se s tou potkali. Tak třeba tady. No, výborně. Rosová taky něco dělá. Co je? Nechceš jít nahoru ani dolů, tak pojď dolů. A tady nic není. Něco bylo ještě na začátku. Takže ještě asi dva. A měli bychom to mít hotový. Jup. Tak jo, ještě jeden. Kde pak ho máme? Tak jo, jsme na začátku. Ale no tak, nepadej tady. Tak vážně. Ugh.
Výborně a poslední. Ne? Tak to je to, co udělala ta Nady. A, výborně. Výborně, tak skvělý. Tak to bychom měli, ne? Jdeme na to. No, to nebylo úplně dobrý. A jako já hlavně bejt tebou, tak jsem jako tu rosovou teda víc hlídal a chytal, protože jako tu teda mohlo taky špatně skončit. Tak ještě se podíváme, jestli nemůžu něco vyfotit. Ne, dobře, nechce fotit momentálně. A jdeme na to. Jo, to je nádherný výhled. Tak odsud je každopádně úplně překrásný výhled na všechno, kudy jsme asi tady v té mapě byli, bych řekl. Je to se takhle rozhodně musíme vychutnat. A tamhle tu zříceninu, to nevím, jestli jsme nevynechali. No, každopádně jdeme na to. A brakadabra. One trident coming up. Hell, that's not fair. Jo, tak to je teda jako teda docela nepěkný. Ho, ho, ho. A ne. Prima to určitě půjde. No jo. A jsme doma. Nazdar Ganesho. Yep. Oh. I told you it was dangerous. You hurt. Just my baby. Dobře, jo, přesně. Here we go. There'll be water. Tak, a to je ta poslední voda, abych řekl, co jsme potřebovali, aby se otevřelo úplně všechno. Jo. Skvělá práce. One question though. I reckon that you could pretty much do anything you want. Why are you so keen to get Shoreline back? Seriously? My partner turns my own men against me. My lieutenant makes off with the bounty. Nathan and Samuel Drake get off scot-free and you're asking why I want Shoreline back. Yeah. On my watch. I lost it on my watch. All right, what the hell is that thing you keep playing with? It's my stress toy. It showed up in the mail a few weeks after we got to Australia. All right, we better get a move on. We don't want Asav to get ahead of us. You know, I've had my fair share of screw-ups. You just pick yourself up and move on. I don't like to fail. No one does, love. Přesně tak, holka, přesně tak. Každopádně pojď.
No výborně, tak to bychom měli. Last one back to the car buys dinner. I brought MREs. You're no fun. To mi připomíná Drakea. Sakra. A už se pěš, že jsme ještě tady. Jo, těch tam je, sakra. Dobrou noc. Tak, kde pak je někdo další? Zatím nikoho nevidím, takže se proplížíme trošku dál. Teďka už to nebudeme hrát tak úplně na prasáčka, ale hezky na tajňáčka. Oh shit, rychle, rychle za rouk. Má tu přilbu, že jo, takže on to nepůjde ho zestřelit tak lehce. Rychle schovat se. A hnedka dva tam jsou hovátka. Dalšího látko. Snajpříčka. Sakra, kam zmizel ten snajper do prdele? Neviditelně oči, co? Pojď, sundáme ho. To je ono, to je ono. Krásná práce. Wearing red in a jungle combat scenario. I mean, seriously. No, máš pravdu, tak trošku víš. To už tady v Anchitu tak chodí. Že jsme tak trošku blázni a šílenci. No, takže tam není nic, co bychom mohli vzít a tohle to už tady bylo a tam nic nebylo předtím. Pokud něco nedovezli. Nedovezli se něco? Ne. Hopla. Les. Dobře auta. Takže teď se máme dostat už jenom tamhle.
A teď jsme někde, jo, tady bych řekl, takže tak. Look, for what it's worth, your kick-ass reputation has got you this job. Plus, I figured you could use the money. You're not wrong. Honestly, though, it's actually nice working with a woman for a change. Too wrong. Not many of us out here. This one arms dealer demanded to speak to the man in charge, then tried backing out when I informed him I was running the show. What did you do? Broke his legs. You're not kidding. Just trying to level the playing field. Oh, don't cross Ross. I put that one on my business card. Can you just walk away? Be done with Shoreline? I was born into it. I don't have a choice. Oh. Ale vždycky na vybranou, přesně. Ježíš, kam já tu zase pro boha jedu, teď já jdu úplně blbě jako vždycky, no tak klasika, že? Takže dobře, trochu tady zatočíme. Tuhle stranou by to mělo být správně. Raději se párkrát vyukneme na mapu, aby jsme jeli opravdu správně, jo, výborně, pořád rovně, pořád rovně a pořád rovně. Takže, kde jsme teď? OK. Pane bože, hrůza ten můj orientační smysl. Přímo na druhou stranu ho máme. Dobrá. OK, jedu přímo na druhou stranu, což nemůžu. Takže tady bude určitě pár odboček, zatáček a tak dál. Tady zřejmě budeme potřebovat se dostat nahoru. A tamhle ten most se dostaneme kudy sakra. Takže možná bude muset jít pešky. No, úplně doleva. Úplně doleva. No, takže asi opravdu půjdeme pěšky. Dobrá, tady. No, i když možná taky ne. Jo, tak bych řekl, že tady už jsme byli. A nebo nebyli. Takže paráda. Thank you for your indulgence. Tak kudy tudy vede cestička? No ne, že bych konečně se svým příčerným orientačním smyslem dorazil poblíž cíle. Ale ano, opravdu že ano. Že ještě někde tady zřejmě kousček popojedeme, zahnem nahoru, dolů, doleva, doprava a budeme na místě.
O ano. A jsme tam, kam jsme se potřebovali dostat. Každopádně, dámy a pánové, pokračovat budeme v následujícím videu. Já doufám, že se vám video líbilo, jestliže ano, rozhodně hoďte palec nahoru, protože to udělá radost. No a hlavně nezapomeňte odbírat náš kanál, ať nepřicházíte o ty naše úžasné zážitky. A samozřejmě se budu těšit na vás v příštím videu. Mějte se krásně, čau!